Je to všechno, co si dokážete představit a je vám z toho špatně. Na koncertě ve Švanďáku chtěl jsem se předvést lidím, ale blbě skloňuju, jak poslední dobou vidím. Slečny odcházejí, bosem je zřejmě znechutil. Jestli chcete, taky běžte, ale nerad bych vás nutil. Neboť čím víc vás tu bude, tím lépe nám bude. Ano, je to absolutní rým, co už ale teďko s tím. Už je to natočené, do vaší paměti ctěné, uložené, budete všude vyprávět. Ten plus se může klidně na hlavu stavět, ale tu písničku nezaspíval tak, jak měl. A já tam seděl, tuhla mi zadek. Je mi to malinko líto, tolik peněz jsem za to dal, pomlčka jsem v křeči a vím, že mamka, až to uvidí, tak brečí. Slečna s telefonem vytaseným, namířeným na kluse, který je vypasený. No tak je to pravda, přiznávám, už ani dobře nevypadám. Co teďko mám ale dělat? Chceme mít svalnatá těla. Koupil jsem si proto přístroj na posilování. Snad si toho všimli dámy, snad si všimli i páni. A ona ta poslední síly jsem strašně přibrala. Možná je to právě tím, že jsem se doposud neznála. Člověk v sobě občas najde skryté vlohy, například Jirka nedávno jmenoval polohy. Na hmatníku, o kterých se mi ani nezdálo. Já jsem mu říkal, hochu, nauč mě o mimích málo. On řekl, neboj, až tam dohrajeme, žádné panaky nebudeme pít. Pěkně spolu domů půjdeme, já tě naučím hezky žít. Jiří je takový, jaký je, takového ho mám rád. Zbláznil jsem se, jsem zbláznil. Celé tohle, jak se mi uležilo, už jsem si chtěl téměř pustit šilo. Jako tady kolega, ale mě si stahujte písničky, když je to vlastně úplně jedno. Spíš navštěvujte naše koncertničky. Jste se zamračil, takže mám pocit, že se ukloníme jako nebezřejmě. Ten pán mě zabil pohled. Už se na něj nikdy nepodívám. Snad se spolu ještě bavit dovedeme. Tak strašně plichotit chtěl bych se vám. Tak třeba to zkusím právě touto písní. Ten vysoký tón, no právě pro vás, ano, on. Musí být pro vás šampion. Nedorazil do cíle, pojďka nedostavila se, a já jsem se snažil spotřebit, zase byl jsem. Nezlobte se na nás, to ten ananas.